Včera se dělali sledeš videa, dneska to bude, jak vyprat ty šipky. Začneme rovnou softwayma. Ty jsou určený na házení na automat. Což to znamená, že do toho klasického elektronického terče. Jo. A na to se používají plastové hroty. Plastové hroty. Kdybych to hodil do toho klasického terče, který není elektrický, tak by se mi to zlomilo, protože ten je tvrdý. Určitě. Jak se skládají, z čeho se skládají šipy, takže určitě, jak jsem říkal, takže tady. Hrot. Barel nebo tělíčko. Násadka. Letka. Jo. Šipky můžete mít každý, jaký chcete. Já mám třeba jedny softové, jedny stylové. Teď se vrhneme na ty stylové. Ty jsou spíš na sisalové tarče. Ty jsou už na ty tvrdý. Který musí mít kovový hroty, protože bez toho ten protože kdybych to hodil do toho automatu, tak bych rozbil ten automat těma kovovými hrotama. A samozřejmě zase nemůže to být naopak, protože to bych zlomil ten hrot. Kdybych tu šipku s tou plastovým hrotem hodil do toho siálového terče, tak bych si rozbil no, ty mi to byl hrot. Tak bych si rozbil hrot, anebo no, bych si rozbil hrot. Zase, kdybych kovový hrot hodil do elektronického terče, tak bych rozbil ten terč. Což nechcete si platit několik tisíc, jsou několik stojí ty automaty. Kdy, dejme tomu, že tenhle automat a kolik stojí? 50 no, 50 tisíc, kdybychom to dali od nejlevnějšího. Tyto 50 tisíc, takže to byste si pěkně vydělali. Samozřejmě. Šepku jsme probrali. Jak je složit? Určitě, letky. Každý si vybírá šipky podle toho, jak mu to vyhovuje, jestli někdo má rád větší, menší, nebo taky jestli má rád, že jsou jestli jsou těžší, lehčí, to záleží na toho, kdo to preferuje. Pokud to hrajete, tak doporučuji skupit nějaké šipky do 500 aspoň, když máte nějakou kvalitu. A samozřejmě vyzkoušet si postupně jakoby, jak se vám hází. Určitě. Koupte si třeba, já nevím, jeden menší, jeden dlouhý a uvidíte. Samozřejmě, ty se tam dá těm letkům. Ty letky, tak ty jsou děny, které můžete vidět rozdíl. Tady ty jsou větší. Než tady ty. Kdyby dal tadyhle ten tady se jde o to, aby se kdyby nezanášel, aby se s ním dobře házelo oblouček, nebo aby se vám s ním dobře házelo. A tak jde o to, aby měl nějakou životnost, protože když se koupíte obyčejný letky, jakož to máme papírový obyčejný, tak ty jsou na prd. Ty se vám hnedka zničí. Třeba tady ty. Jo. S nima jsem ani jednou neházel, protože jsem si kupoval. Právě jsem se kupoval k nový šipky. A ty šipky tak jsem si nechal jenom tělíčko originální a všechno jsem jinak vyměnil. Protože když si koupíte ty šipky, jo,
soustaví. Samozřejmě jakoby dá se to dělat tak, abyste si odměnili ty hroty, jo, ale to už je pak takový prostě divný. A když strameme od nejlevnější šipky. Nejlevnější, počuji. Jo. Jo. Tak je. Ičiu si. Do děličku samostatně ičiu neseženete. Když už tak si koupíte klasický. Když už tak si koupíte klasický. Šepky. Jo. A vyměníte se to hnedka. Jo, tady vidíte. V tom má 14. Jo. No to samozřejmě. Většinou ty tělička se neprodávají, protože samozřejmě jakoby málo kdo ví, že se třeba takhle toho kombinovat. Jo, a třeba... Jo, jo, někdo má rád. Prčí to už úplně na každém. Ale, učili jsme teda tak ty letky. Třeba máme odnější, jo. Tak tady vidíte. No, tady vidíte. Se řekl, ty letky jsou některé jako fakt levný. Myslím, že to je jako za pár korun jako fakt dobrý, neříkám. Že jako ten design jako to nejde ani pořádně. Já tady letky iPhone Collection. Jsou letky z extra tvrdého laminátu. Osíle 100 mikronů nový digitální tisk, letek a získání srdce nejlepší šipkaře. Jako... Tam jde o to, aby tam bylo nějaký jakoby... to jsou prostě klasický papírový, to je prostě papír tohle. S tím asi nebude házet dobře. Nebo někomu se s tím hází dobře, ale... Jako... Co od nejdražšího? Tamhle, když by nebylo tohle, protože tam nejsou jako čistě jako by ty LEDky. Ale jsou tady jako různě, jo, LEDky, násadky. Co bych třeba tohle. Tak jakoby tady dát jakoby rovnou ty letky s tím. Jo, tady jsou kratší. S-ko, M-ko, L-ko. Jak to kdo preferuje. Samozřejmě jak vybral, že to nebo to. Že vy si nevyberete, každý kouká na ty obrázky, že jo, přečte se tu a řekne si, to mi mohlo být dobře koupit, ok. Pak si si mohl házet dobře, vyzkouší jiný a řekne si, jako tyhle, to jsou jako na nic, líbí se mi, jako tyhle. A prostě tak, takže jakoby doporučuju. Vůbec jako byte ty nejlevnější. Najděte si nějaký lepší, jo, když ty data nevím. Jo. Letky jsou hrozně levný. Koupit si třeba tyhle ty. Tak si můžete všechno, že už tady jsou jakoby trošičku lepší. Originální konstrukce je vroukované potom to. Ploše jim dávají výbornou kontrolu a dlouhou životnost. To je samozřejmě i takové o tu životnost. Jinak se vám začnou trhat, jo, už to tady bude takhle mezi tím bílý, bude to prostě hnusný, jo. Takže tohle to zase vyplatí určitě. Dobrá cena, 30 korun, neber to. Třeba i z DPH. To už je docela slušný. Pak samozřejmě, jakoby... Je tak... Nátky. Takový druhý tělíčko. Taky na tom... Takže když jsme se tady dali třeba zase od nejlevnějšího. Tady už jsou jakoby ty LED s těma LEDkama. A pak tady jsou přirozený.
jsem tupá hlava. Dobrý, tak jdeme ještě znovu. Dobrý. Pardon. Ale web jsem se úplně takhle. Nejlevnější. A tady jsou ty, pardon, ale jsou to mrtky. Za 27 korun. To jsou taky ty hospodský na prd prostě. Když si vybráte šipky, tak určitě zvolte nějakou variantu mezi 4 až 500. Protože jsou kvalitnější a můžete na něj stavit, můžete vylepšovat a takhle. Samozřejmě postupem času si koupíte jináčí, lepší, si vytuníte líp. A samozřejmě tam jde o to, kdo jak to má rád. Jo, tady tři. Dobrý, jdeme tomu za tři. To. No dobrý, tak. Jdeme tomu, že třeba tyhle ty. Jo, tyhle ty zrovna mám. Ty jsou tyhle ty. Nechal jsem si z toho jenom tělíčko, všechno jsem si jinak vyměnil. Jo. Tady má takhle ten důkaz, jak jsem ukazoval ty letky. Jo. Akorát to bylo ještě dražší, tak ne, tohle to. A samozřejmě, že děláte tak, tady máte plastový násadky. To je, je to určitě jako lehčí, ale někdo, kdo to má jakoby rád těžší, tak asi mi se tam jako něco přikoupil určitě. Zařetělíčko, klasika. Jo, ty letky. A hroty. Protože tady ty letky dáme znovu. Jo, 7 korun, nevyplatí se to kupovat. Když už to je dražší, lepší. Samozřejmě to zase ne, jako nějaký úplně. Já tady nebo to, jestli vás to baví. Jestli vás to bude baví, nebo jestli vás to baví. Jestli vás to baví, tak se určitě koupte něco dražšího, lepšího. Ale jestli nevíte, jestli vás to bude bavit, nebo ne, tak se koupte nějaký základní vybavení. Jo, koupte se třeba. Jsem si koupit tady, tepe. Jo, koupte si třeba nějaký, jakoby, na kterých můžete stavit, jo. Samozřejmě, jakoby, nesmíte zase hnedka přenat, když si koupit, jakoby, nevíte, jestli vás to bude bavit, tak si koupte nějaký levnější, koupte si už sestavený šipky. Tělíčka, ty nekoupíte jen tak, ty, když už tak jsou drahý jako prase, má to 800 za tělíčko. Takže co se vám vyplatí koupit víc? Koupit nový šipky za 350 anebo tělíčko za 800, jenom to tělíčko. To je samozřejmě jako to. Tak pak když se konečně dostaneme těm násadkům, tak dáme tady od nejlevnější, jo. Tady vůbec nekoukejte, to je super to hrozně. Pak když už, tak tady máme tady ty hliníkové. Ty své proti už víc, jsou kvalitnější, vydrží vám díl. Když už to hodíte a rozbijete to, tak se vám to nezlomí. Pak jsou tady tyhle, já se říkám, to oko tak má malý, jo. Yes. Preferuje, já bych to možná preferoval spíše. Tady ty. Zrovna mám. Jo, tyhle zrovna mám. Kratina barva, černá, jo. Samozřejmě, možná by se mi líp házelo i s těma dle, nevím. A spíš takhle mi to vyhovuje teda. Jo, takže násadky, klasika. No, a ty násadky, když dáme tady nejdražší. Už tady máme tyhle ty bomby za 750. Není to špatný, mě se to jako líbí. Každý preferuje něco lepšího, něco jiného. Co krásně líbí se mi to, jo.
což je jako 700. Takže fakt pro ty, jakoby, který to baví a věnují se tomu dlouho, nebo ty, který to baví nebo něco takového, tak ty mají úplně lepší, ty mají úplně bomby. A to taky ty úplně, jako ty šipky, to je fakt jako některý ty šipkaři, ty bomby šipky úplně nádherně. Jako. No, samozřejmě, jako nedobal ten design, ale jako, když už tak si někdo vybere, že něco, co se mu líbí. Teď jdeme na ty hroty. Hroty teď, no, jako takový... Ty postojí. Hele. Tady je od náma nejlevnějšího. A to jedno. Jako... Nevím, jestli má někdo jako... OK, jo. Tady budou už 100% jako kvalitnější, že jo, jako jsem jim tady 29 korun a tyhle ty... ty jo, tady jsou všechny za 30 korun. Tak pardon. Tak samozřejmě dobré preferuje prostě jiný lančí, někdo má 9, pa jednu. Do těch pastových to taky je, no prostě koupte si nějaký. Většinou, no záleží taky co děláte, jestli házíte jako na jaký terč házíte. Když házíte ne, na ten elektrický, což to taky. Jak jinak, že jo. Tak, na barvu moc lidi jako nekoukájou, teď si prostě vezmu černý nebo bílý a jim to jedno. Ale někdo, který to chce mít vzladěný, což já jsem taky takový, tak si většinou koupí jako i ty barvný. Jo, když si vezmete, že teda mají 30 kusů za 30 korun, tak to je docela dobré teda. Jo. Pak teda, takže ty hroty máme. Ten doplňko to se ještě dostaneme. Takže tady máme letky, násadky, hroty. A to už je všechno. Tady dáme na ty doplňky. Takže máme teda brůzky. Upřímně, já to nemám a ani si nemyslím, že to nějaký extra potřebuju. Já ten automat házím. Já se vařím od nejlevnějšího. A ty brůzky jsou na to, aby se... ty kovový hroty... aby se neustřelily. Ještě přesvícení. Aby se vám naostřilo, aby se to líp zabodávalo. Jo, jenomže ty průzky jako přišit, to i bez toho. Jo, nejlevnější, jo, tak jako 31 korun, jako. Nevím, aby bez toho se přežil, jako no, nemyslím si, že by to bylo jako extra důležité, jako k tomu, abyste mohli hrát čipky, jo. Pak tohle proti podcení. Jo, vlasky na ruce. Tak, já to nepoužívám, taky mě se ruce nepotí, takže to je v pohodě. A dá se jakoby každý, jak to potřebuje. Jak to potřebuje, někomu se potí ruce hodně, někomu vůbec, jako třeba mě, někomu jako trošku, tak si to koupí, že jo. Jo, takže to asi na každýho teda. Teď se dostáváme tomuhle. A tohle chrániče nalky. To se upřímně docela vyplatí kupovat. Dám tady od nejdražší a mám tady za 30 korun. Což tady upřímně já to nemám. Protože si nepotřebuji nějak extra chránit letky, protože já mám v poustru. Mám. Takovýhle to pouzdro. Jo, klasicky, takový zavírací. Ale taky v plánu se to koupit, jo, když jedeme někam na cestu nebo něco, nějaký turné, tak samozřejmě vyplatí se to. Takže. A gumičky. To se teda teď dostáváme. Ty gumičky tak jsou... bude to někde na obrázku. Čiže se vyplatí.
Tam není, takže jdeme teda. Myslím, že to je u stýlových. Třeba ty zkusíme. Je to tam, není to tam. Jo, je to tady. Že je tady taková gumička. Ta gumička je na to, aby se vám ta letka nepadala, myslím, protože já to nepoužívám, já to ani nemám, takže já se tohle moc nezajímám. Určitě jakoby každý, jak to kdo potřebuje. Myslím si, že to je určitě přijat i těm ostatním, jo. Ta gumička je taky 50 korun, ale to nevím, jestli přijím jakoby to nejlevnější. No a ty guličky 9 korun. A to je teda... Tak pardon. Tak ty guličky jsou na... že já ji tady mám. Ta gumička je to proto, aby vám tam drželi ty násadky jakoby u těch tělíčka. Jo. Takže jako když se třeba rozbije nebo něco, tak se to koupí určitě. Klíče to. A to jsou ty kroužky, co jsem takovou přechlubu ukazoval na těch šipkách. Přes to určitě, že ne. To se to nebudu to. Pak závaží to, když má někdy lehčí šipky, ale líp se má s těma těžšíma, tak si koupí tohleto a... Má tam jakoby 2 gramy navíc, což je docela dost na za mě. A určitě, někdo, já bych to třeba jakoby ne to, já bych to třeba nepotřeboval. Půl hodiny skoro, no tak to je skvělý, ty jo. No a pak... Ty pouzdra, ale máme tady ty pasty, pouzdra, penály, ostatní, já mám třeba... Jo. Pak tady se jakoby, když už koje, máte u ruce asi. Se říká, že jak to kdo potřebuje, mně se třeba líbí teda tohleto, protože tam na tom česká vlajka a... Jsem Čech, takže... Tak... A pro tohle video by to bylo všechno. Já děkuji, že jste se dívali. A mějte se hezky. Tak čau.